dva, jedna, start! V Dubňanech se před poslední lednovou sobotu uskutečnil první ročník štafetového závodu v orientačním běhu s názvem Krátký den. Pořadatelé si město vybrali zejména kvůli ideální poloze sportovní haly Želva, která se nachází v bezprostřední blízkosti lesa. A pak také proto, že doufali, že bude suchý terén beze sněhu. To bohužel nevyšlo a tak se závodníci museli poprat se všemi nástrahami zimních závodů. Je to inspirace švédského závoda Tiomala nebo finského Jukola, kde je to velmi oblíbený, už je to od 50. let, jakoby už to má velkou tradici. Jezdí tam vlastně závodníci celé Evropy nebo té orientácké komunity, ale tam jezdí, běhají nejen jako orientáci, ale i pro veřejnost je to otevřený. Chceme jako nabídnout těm orientákům tady mimo sezónu nějaký větší závod, aby se vlastně ta komunita setkala i takhle třeba přes zimu. Stejně jako ten náš krátký den jsou to štafetové závody, protože většina závodů v orientačním běhu je individuální, že závodník běží sám za sebe, když to tady ten krátký den, ty zahraniční jsou vlastně týmová soutěž. Dneska tady běží osmičlený žákovský závod a večer pak sedmičlený a vlastně jak je to individuální, tak tady to je vlastně taková i týmová soutěž. Takže je to jakoby více má člověk snažit, než když běží jen sám za sebe. Tohle je taková unikátní kombinace různých věkových kategorií, protože většinou, když se běží štafetový závod, tak běží třeba jenom holky, jednou za rok takzvaná družstva, ale zase jsou to všechno jenom dospělí, tady jsou namíchaný napříč kategoriema starší, mladší. Tak to je unikátní věc. Zeptám se, proč jste se rozhodla venovat orientačnímu běhu, co se vám na něm líbí? Já úplně čistě náhodou jsem na Den dětí objevila takové malé bludiště, jako si tady můžou dneska vyzkoušet lidé a proběhla jsem se po parku, moc se mi ten sport líbil, přihlásila jsem se do kroužku a od té doby mě to nepustilo. Orienták děláme v podstatě od malička, jakože dělá celá rodina, už i babička dělala orienták a baví mě na tom, že člověk tam může uplatnit i tu kondičku tím během, ale zároveň k tomu musím mapovat, takže to není jenom o tom běhu. Tak ty štafety se mi líbí a líbí se mi hlavně, že je tam hodně lidí, takže u toho zažijeme víc randy a je to zábavnější a napínavější. Já jsem jako běžela první úsek a musím říct, že já ho teda moc znám ráda tím, jak běháme všichni, jako vyběhneme spolu, ale musím říct, že dneska to bylo docela fajn a líbilo se mi to dneska. Já mám teda štafety hodně ráda, je to takový jako kolektivní a dneska to bylo fajn, já mám naopak první úseky ráda, protože mě baví se tak předbíhat se a najednou nikoho nevidím, ale pak zase běžíme ve skupince a to mě fakt baví. A byla ta trasa náročná o to, že vlastně dneska sněžilo, bylo to náročný ten terén? Já bych řekla, že ano, protože vlastně všechno bylo zasněžené, takže jsem třeba občas šlapla a prostě jsem se někam propadla a že jsem to neviděla. No. Tak ve sněhu je určitě těžší běhat, takže to je náročnější, ale jinak ten les vypadá úplně jinak a je to zajímavé. Pojď Jule, pojď! Jule, pojď! Makej! Pojď Jule! Hezký, tady! 53. Pořadatelem závodu byl sportovní klub Brno Žabovřesky a na jeho přípravě spolupracovalo také město Dubňany. Mně se nám jako vyšlo hodně vstříc, protože potřebujeme jako souhlas vlastníka lesa. Orientační běh není zas tak velký sport, tak pan starosta znal jakoby orienták, tak nám vyšel vstříc a vlastně tady pomohl nám domluvit tady halu, takže jako to bylo úžasný pro nás. Závod v kategorii žáků odstartoval o 10:30 dopoledne a ten hlavní pak o 1:30. Díky brzkému stmívání čekala na běžce opravdu dobrodružná trať.
první úsek běží muž, který má, myslím, 7 kilometrů, pak jsou dva úseky žen a pak už začíná jakoby stmívání, nebo protože jmenuje se to Krátký den, v lednu je Krátký den, takže začíná noc, takže začnou běhat závodníci s čelovkama a pak jsou následují vlastně tři mužské úseky, vlastně ten šestý je nejdelší, ten má asi 15 kilometrů a vlastně potom následuje ještě jakoby poslední úsek, kde na finiši je zase žena, který má asi 6-kilometrový úsek. Dohromady to má třeba 85 kilometrů v té jedné štafetě. Na většinu štafetových závodů se mohou přihlásit pouze oddíly, ale Krátkého dne se mohli zúčastnit také jednotlivci, kteří si poskládali vlastní tým. Celkem i s těma žákama máme kolem 400 závodníků. Takže si myslíme, že jako na první ročník to je celkem jako slušný číslo. Kromě běžecké tratě bylo pro všechny registrované i neregistrované sportovce připravené také bludiště, ve kterém si mohli také procvičit svůj orientační smysl. Máme takové jako mapky vytištěné a můžou jakoby co nejrychleji orazit ty kontroly vlastně pro všechny příchozí od malých děcek po dospělí. V kategorii dospělých vyhrál klub orientačních sportů TJ Tesla Brno a v kategorii žáků se na stupni vítězů umístil oddíl orientačního běhu Kotlářka. Vítězům gratulujeme.